Rozkrádají se neskutečným způsobem. Každá firma vyrábějící přístroje, léky, prodávající je do zdravotnictví extrémně dobře prosperuje. Na úkor pacientů. Pan ministr vytváří reformu, pan ministr je jenom loutka v rukou pánů Šťastných, Schneiderů a dalších. Zatím vším je úzká skupina extrémně bohatých lidí, kteří jsou extrémně nenažraní. To nelze nazvat jiným slovem. To jsou ty finanční skupiny a ty chystají privatizaci českého zdravotnictví. Na Slovensku, Maďarsku a Polsku. To je nadnárodní společnost. Jejich cílem je vzor americké zdravotnictví. Zdravotnictví, které funguje na principu máš peníze. Po demisi ta vláda podá, až nás tady bude 10krát více. Přijďte příště, až vás pozveme také. Je to opravdu začátek a záleží pouze na nás. Já vás chci upozornit, že tam vzadu za vámi ještě jsou petiční archy, které potřeba podepsat a ty půjdou znovu na vládu.